Buď si jist, že můj notýsek přežije všechny počítače. Jo, ten tvůj snad vyjde dokonce jednou i knižně. Ale... Here's a little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry. Be happy. In every life we have some trouble. When you worry you make it double. Don't worry. Be happy, don't worry, be happy now. Zásadně ne. Don't worry. Neříkáš snad třeba. Be happy. Čau, mami. Čau. Teda. Don't worry. Vypadáš skvěle. Je to pochvala. Je to pochvala. Don't worry. Co je, co je, co je? Be happy. Když ty... Tak já něco na srdci mám. Co to je? You got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry. Ty se dožiješ absolutně všeho. Toho se taky obává. The landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry. Nic nového pod sluncem. Jako téměř všechno. Jako téměř všechno. Don't worry. Teda, mám matku zkušenou drogistku. Za 5 minut odcházím, kdybych měl jít nahej. Počkej, 5 minut, stačí. Sundej tu košili, na ní nikam nechoď, vydrž. Uvědom si, že kdybych se do toho pustil já, mohla by z toho být ostuda. I pro tebe. Ber to tak. No tak během tvých studií jsem přivykla ale dost čemu. To bylo krutý. Ty jsi ale krutěk. Pravdivý. Mami, zřejmě si přehlídla můj významný osobnostní růst, ano? Třeba najdeš nějaké lisohlávky pro paní ředitelku a způsobíš jí radost, tě Bůh. A nedělám starosti, já jsem úplně vyděšený. Moje nezničitelná železná matka prostě propadá do depresí. Don't worry, be happy. Now there is the song I wrote. I hope you learned it note for note like good little children. Don't worry, be happy. Now listen to what I said. In your life expect some trouble. When you worry, you make it double, but don't worry. A po kom to dítě je? Přežijeme to obdobě, tak si můžete krásný narozeninový večer. Don't worry. Dál. To máš za hůčku. Čepičku! Ty budu dělat velké tůry. Mámo, spotíš se, uschne to, zase se spotíš, zase to uschne a se ti tvojí ochranný kruhlík. Ale až se vysprchuju, tak budu vonět. Fakt? Na Šumově můžeš smrdět. Chtěl jsem, abyste to viděli jako první. Srdce, když uvolním sanici, tak mi to jde. No vidíš, výborně, jsem to říkala, jedno malý pivo a peklo je na světě. Jo, teď děkuju. Teď jsme se domluvili, ne? No tak naposledy jsme se nerozešli zrovna harmonicky. Musím nevšimnout, že se chystáš k závažnému životnímu kroku. Máš moji plnou podporu.